Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, uctivě. Děkuji. Prosím vás, tak máme svatýho Valentína, to je svátek romantické lásky. Koukal jsem teda, že muži utratí zhruba za dárky v rámci Valentína dvakrát tolik než ženy, ale to je v pořádku, tak to má být. Ale všiml jsem si taky, že je galantín, nebo jak se to jmenuje, což si vymysleli ženy a je to jenom pro ně. Jako ženy s ženami, holky s holkama. A je to nejenom emancipace, ale prý povzbuzení soudržnosti a tak dále. No, my muži jdeme na druhou stranu. Četl jsem, že muži trpí epidemickým samotářstvím. Vlastně se, a v rámci generací se to ještě prohlubuje, čím mladší, tím větší samotáři. Velký zásah tam udělala pornografie. Druhá věc je, že teď se objevil úplný hit. To jsou ty partnerky s umělý inteligence. Nevím, jestli jste to viděli. Tu si vyberete, dokonce si můžete doladit podle představ. Ona s váma komunikuje. Většina chlapů by se tak k pěkný ženský ani nedostala. A je to určitý splnění mužského snu. K tomu nutno vzít v ohledu, že strašně stoupají prodeje těch umělých žen. To nejsou ty nafukovačky, nebo co. Tohle jako skoro regulární partnerka, kterou pak složíte, dáte jí do kumbálu. A já bych řekl, že nám nezahrávejte si s tím. Mezi mužem pravým a tím umělým, to je stejný rozdíl jako mezi kůží a koženkou.